Čus u nového videa a vůbec nebude, seru na to, nebude formální. Tohle video bude taky, abyste nás jednou jako trošičku poznali, jaká jsme banda debílků. Pando, co děláš? Tady artuju. Ty artuješ, to je náš artist, Panda. A máme naloženo, připraveno, teď jsme u nás v práci. Kluci si tady odhodějí auta, Panda už tady má káru. Čekáme ještě na myšáka. Takže Karlo za chvilku dorazí a vyrážíme na panenský Týnec. A vůbec mě nebaví točit videa na závodech, takže budeme točit asi všechno jenom ne to, co se děje na těch závodech. Nebo respektive nebudeme nic točit během toho ježdění. Budeme točit jenom prostě sebe a bude to parádní. Chci si natočit moji káru. Panda má libovou káru. Vidíte, má všechno kompletně teďka vyměněný na přední nápravě. Už máš tu geometrii. Nemám. To je. Teď jsem koukal, ale nesjíždí se to. Nesjíždí se to. Naladil jsi to dobře. Naladil jsem to úplně na oko, no. Nikam to netáhne, no. Se vrací. Tak hlavně, že to má nový čepy, no. Počkej, nedělej. Kámo, ne, vole. Já jsem se chtěl podívat dovnitř. Ty jsi tomu ubral rok života. Počkej, schválně. Ha, nesklamal, hele. Když chceš jet s Pandou, tak musíš někdy přijít. Tak si to tady... Lupat. Jázda. No tak, kde je ten Carlos? Jedem. Jo, dneska jsem ještě chtěl, až budeme vyrážet teďka za chviličku, tak tady kousek vedle je váha. Zvážíme to. Ty vole, tak zvážíme soupravu, už mě to fakt jako zajímá, kolik to váží. I když vezeme relativně málo benzínu a navíc ještě ani nemáme natankováno, ani tohle, ani závodák, ani ty těch málo kanistrů, co vezem. Já mám dost chlastu sebou. Ty máš dost, já mám dvě koly. Jakožto správný alkoholik mám dvě koly a jednu mirindu, abych si mohl dělat špeci, tak se to mohl fixovat. Tak to něco vymyslím, já mám nějakou... Mirinda s kolou je prostě nejlepší. A tak jo, a nemáme převodovku náhradní, chybí nám nějaká poloosa, no prostě nejsme v plný náloži, ale chci to zvážit. Kolik typuješ? Kolik typuju? 6,5 tuny. A bude to víc. Mimochodem máme nový parádní hadry. I mikiny, jo, tady máme všechny sponzory, tady máme svoje logo, Foodbokem, Race Shop, Flexami, adaptační přípravky, čištění kanalizací, Digipotisk, který nám tohleto vyráběl, Wafle, to je Pandova. Asi jako budoucí něco, budoucí, uvidíme. Budoucí zbytě. Značka na výrobu těch laminátů a tak podobně, jo. Takže to máme úplně parádní a Panda na sobě ještě nemá, ale ještě jsme k tomu dostali takhle, libový montérky vycházkový od Aci. Takže díky Acině i. A máme k tomu ještě ty bundy, ty modrý, ty v nich vypadáme fakt parádně. To je fakt jako dobrý. Takže večer na Týnci, až půjdeme se podívat dopředu na chálku a k vyskočce, tak to bude úplně modrá kru. No tak jo, tak do prdele, kde je? Jazda, jedem. Máme to 160 kiláků. Zase chcípneš úplně na té dálnici, je to neba. Tohle to je to nejhorší. Ne, to cestování je na hovno, no. Ale ten Týnec je ještě furt takový jako... To se chtěl říct, aspoň, že to není Ostrava, víš co? No, Ostrava je úplně bída. To je jako zabijácký. To je prostě, ty ve 4,5 hodiny do té Ostravy jedeš. Tady když ukazuje navigace, že tam budeme hodinu 50, tak tam budeme tak za 2,5 hodiny. Budeme cestou něco tankovat, takže to nás určitě zbrzdí. A tak no. No nic, no, tak dáme cíku, počkáme na káru. To bude dlouhý video. Mám vymazanou kartu, mám tam 2 hodiny možnost natáčení a vzal jsem si i nabíječku. Takže jsem vybavený. A sestříhal jsem včera 2 videa na YouTube. A mám je uložený na YouTube, už tam jsou nahraný a jsou daný neviditelný. Jsem se rozhodl, že zatím budu lakomej. Ty vole, videa jsou nejlepší v neděli večer, prostě dáme si vždycky premiéru, tyhle ty kraviny. To je pravda. Ale abych ho tam jebnul třeba jako dneska, když polovina fanoušku bude na Car Warsech a tam bude zase signál takovej, že si jako nepustíš ani zprávu na WhatsAppu. Jo, v tomhle tom, no. V tom máš pravdu. Takže počkáme do neděle, pak to vybouchám. Bude hrozně fun video. Myslíš? Bude to popiči video. Ale jste taky viděli, jaký jsme fakt jako banda debilů. Já jsem vždycky do té kamery takový zdvořilej, vysvětluju tuto a tamto, vole, na srát! Vypínám vás. Nebuďte zvědaví, teď musíme počkat na Káju. Ty vole, když se každý rozhodne poslouchat svoje, vole. Jo, to vypnul, dobrý. Konečně už jedem. Vole, tady to skáče. Jedem to zvážit. A do toho stejka já testoval svůj repráček a musel poslouchat na hlasitý sežám. Dobrý, jazda. Prej, a to je všechno, co jsem chtěl říct. Jo, no, to stačí, čau. Tak to není těžký. 5,5.
Tak to mě překvapilo, myslel jsem si, že jezdíme těžší. Dobrý dík, čau. 5,5 tuny? Dobrý. To jsem čekal, že jsme těžší teda. A to tady rovnou nenecháme? Oni to tady nechtějí, jak je to z laminátu. A, lehký. No hlavně, vole, z toho není moc železa, že jo? Krám jeden, vole, baklitovej. To je, jak kdyby si přijel do sběru i hodit Trabanta, vole. Vemte to někam na farmu, vole, vlna kaučů. Trabanty vykupujeme do železa, ano, disky kol. Mě vůbec zajímalo, jestli ten kluk věděl, kdo jsem. Mně přišlo, že jako moc... Absolutně netuší, vej. A ani jsem si to s nimi nedomluval, víš co, já jenom vím, že tady na tu váhu je vidět přes to okno. Já jsem si právě říkal, že... A že je pištěná celý jako... den, vole. Až se budu potřebovat vážit, tak tam prostě takhle přijedu. No. Ani nemusíš zvonit, fakt přes okno se podívat, co je tam display. Tak jo, děkujem za zvážení. Jaký uděl toho závodníka, víš co, celý manžel se zlije na sračky. To byl záběr na nohu. Halo, mám vás u nohou. My budeme mluvit víc nahlas. Teď to bude chvilku podcast. No a tu mám tu kameru. Oh, vítězství. Ten volant, ne, Kaja řídí. Má plyn, všechno v teku. Dobrý, tak... automat, vole. Počkej, já nemám pás, já nemůžu řídit. Jsem zavý, který kokutek bude tohle stříhat. A jak to je, full gas, jo, nebo? Ne, normálně dostek do 110, ale teď jsme na okrsce tady, vole, než to... Teď to nemá cenu. Kde to bylo tady, než to spadlo, vidíš? Tam bychom to dávat neměli, protože tam dopadá. Tam bych nějaký lepítko nebo tak něco. Dobrý, dej to stranu, já budu řídit, už mám vás. A ten vol, teda ten plyn bych asi zvládnul. Jsme se střídali v tranzitu přece takhle na dálnici, jak zdržel tu cílu úplně. Bude mě noha. Jsem ve frontě a čekám, až bude na mě řada, abych mohl natankovat naftu, ale chcem ještě benzín, tak jsem řekl Kájovi, ať jdeme do kanistru benzín. A ono je tady docela nával. Kájovi se chtělo chcát a zároveň chtěl stát ve frontě. Tak tu vyjebal kanistr do prostřed pumpy tady za pána s kodiakem, že jede pro benzín. Ty vole, ale počkej, co když ten pán vody, jak Carlos bude ještě chcát, tak tady bude, vole, kanistr bukovat, vole, jednu frontu. Zatím za kanistrem nikdo nestojí. Tak jo. No, tak máme první tankování, potřeba natankovat do dodávky, pak potřeba natankovat do toho kanistru do centrály a pak se cestou před Týncem ještě zastavíme, nebo v Praze vlastně tankuju vždycky, vole, nahoře výstaviště Vervu do závodky. A bo má nádrž na druhé straně, tak se mi to komplikovaně tankuje, vole, najednou, no. Skoro zrovna na té benzíně mají málo místa, abych se tam mohl lecouvat a přejíždět na druhou stranu. Do tohohle kandiáku chceš co? Do tohohle kandiáku chci úplně obyčejný benzín, úplně easy, žádný Evo, žádný 10+, prostě, vole, náš obyčejný český benzín a nalijem do toho olej. To je do centrály, aby jsme měli proudit. Ah. Kadla. Není proud, není párty. Přesně. Modrý cirkus. Trošku na nás tady čumě, jak na kreze. Jo, zas mi ta kamera upadla, dobrý. Moment, teď nevidíte přes rádio, já ho zavřu. Ivany. Nezapřeš. A Kaja už je ve frontě, kesej kanistru. Proč nás nesponzoruje někdo, kdo dělá palivo? Benzina, molka, šelka? Proč nás nesponzorujou? Napiš jim e-mail, ano, bude skvělý. Je tam něco jenom smrdné, v té dodávce něco máme, ale ať tam dojedeme. Pokud možno i zpátky. Jdeš chcát? Chceš kameru se ho? Jsem říkal, aby nás lidi lépe poznali. Nevím, přeješ, že to budu srát, ale to bych si musel ty baterky. Já na ní nemám obal sebou. To mi ne. Zamrem tu! Jak jsi to říkal? Kup si dálničku za 2-3 říkal. Parku ještě na D11, vole.
21. No nic, no, jsme mohli jet možná ráno, stejně ty dnešní tréninky asi nestíhneme, ty pičo, vozej, bata, vole. Ty srážíš lízátka, blbečku. Ale mohli bychom nějaký kužel najebat. Já nevím, jak to ukázal. Jenomže on musel by být o něco dál od toho toho. Tady, ten bude dobrý. Ten je dost blízko toho toho. Ale je dobrý. No jenom, že je moc blízko úplně toho lízátka. Ani na něj. Ale ty ho chceš čorovat nebo? Já bych se vozejkem, že bych ho najebal. Jo takhle. Jo takhle, já jsem právě přeješ, že bych ho za... Ha! Brzda! Tohle je dobrý, tohle se mi líbí. Tenhle ten drop. Chce vidět tu dodávku zvenčí, co má. Seru normálně už, vole! Ty na posrání, no nic, opustili jsme parkoviště na D11, jsme na parkovišti v Praze, no. Hele, kam se, kam se? Nejdu! Počkejte, ty se nekoukejte na zpátkýma! Je ta kamarška, nezlobej na tu prostě. Víš, už jeden věc byl se tam, víš? No. Se musíme dát nějakou protiskluzovou podložku a napokládat tu kameru. Ale nebo držá. To je 90 v zádech. Rozřezat, rozšířit a bude to dobrý. No jaký pojachtaný v tom byli, viď? No asi. No tak ne, dvou kronolů a na starkočku. Co? Ještě nám tam vědeš? Vole, devade před náma. No nic, rozřezat, rozšířit a bude to v topu. Devade před náma, devade za náma. Ha, obložení 90. Stáhni mě v okno. Seru ti na okno. Prosím, napiš mi to na lístek. Napiš mi to na lístek. Do prdele. Potřebujem to. Ale tady se to nebude tam. Potřebujem tamhle tankovat už. Vím, že tady se to zkouší, pak se to zase rozšíří. By to bylo rozšíření celou dobu. Tak to tady jebneš do toho napojování. Ten už jak je připravený na tankování. Kvůli, že jo, ty už máme. To bude Lemán, jak už ty beč. Beat stop. Beat stop. A až do kufru. Oh, ty vole, no. Hele, jako, komu tam sjíždí Instagram? To není náš profil, že ne? Myslím, že ne. Myslím, že jo. Ale. Co to je profil? To není, tam je malo aut. Jo, si s ním jste. Hej, dobrá! To byla povedená svatba! Normálně nám tam zjíže nic tak. Joj, to se vidím v prdeli, jo. Teď jenom nějaký videjka už. To jenom viděl ty svatební auta nastrojený. Naše. Se mi doma nechtělo co dělat. Jsem si říkal, že tady nás na to bude víc. Cože? Já jsem mi to nechtělo doma, jsem si říkal, že tady budem na to, že nás tady na to bude víc. Jo. Super. Že? Ano. Takže někdo má tu desítku, je potřeba, abyste rozebral tady, asi bych do toho začít nějak nechce. Ne, dělo, tady to jde ručně. Dobrý, dorob si sám. Tak jako, tenhle ten stará hodně za sebou. No tohle je stará plastka na nový konstrukci, na tým, co bylo na moty. Jo, takhle. Hej, Ruč. Stejně mi to tady vadilo. To je to, že mi to zkusí najetem. Thank you.
strany. Chceš trčit? Tady zjeví, že už se to musí šťourat, co? Bych chtěl nějaký pojistný matky, no. No to je uděl na těch, jak je to na tuho všechno, na těch rybalech, tak si to prostě vždycky každý. A ty samojistný matice? To je asi kokotina, co? To jste stejně vy to. No, tak ono jde o to, jak to máš snahu někde pracovat. Když máš na autě silen blok, tak se to, vole, to pobere ten silen blok, to kroucení. No, jasný, jo. Ale tady to... Večeře šampionů, máme za sebou tréninky. Auto maká, ale provádíme nějaký servis, pokrňáček mi tyka zdrhnul. A... mám za sebou i rozpravu. A... všechno dobrý. Jenom nějaký brzdu má moc nízko, tak zkusíme vzdušný předek. A... co ještě? Něco jsme tam řešili. Potřebovali jsme utažení ramen, zdáli se mi nějaký klepance ze zadní nápravy, tak to kluci přešli. Co za zadní náprava, bylo něco povolenýho? No, byly takový, jako nevyloženě volný, ale premier... pojistný matky na těch stavovacích ramenech, jinak to více méně šlo. Je to všechno vorýsovaný, teďka se tam patlo... Něco mě prostě kleplo, víš, když jsem šel z ručky do plynu, tak jsem se šel kopanec. On říkal to, že tady takový za 5-12 cm blok na vejfuku a když s ním zahybeš, tak bouchá vejfuk. Jo, tak dobrý. Takže až uděláme ty brzy, jak si to zvedneme na jedné straně, abychom se tam líp vešli, tak pak můžeme zkusit. Pokorňáček, jak se o to stará? Je libovej. Jakoby, teď si nejměl srát tu lingář. Tady tak 4 hodiny v kuse jezdí po tom sraze sem a tam a jenom jedou omezovače, tůstepy, střelby, píčoviny, samý 1.8 turbo před smrtí. Jakoby, jelikož jsem do tuningu nikdy nějak moc extrémně nedělal, tak mi to fakt sere, ty vole. No, je to takový na kokot. Další, co je na hovno. Jakoby ne, že by mě to sralo, ale mám rád svůj klid. Jo, jakoby jo, teď bych uvítal to, kdyby prostě na těch závodech, to jak to bývá, kadali by jenom ty centrály, slyšel by si sem tam z nějaký hlahol, vole, z nějakého depa a pohoda, no. Já už jsem na to asi starý. Máme rád nějaký svůj klid a úplně vidím, jak tady budu chtít v půlnoci si jít lehnout. A bude si, že prá, asi vole, debilové, vole. A tak bude tady snad nějaký jako zákaz jízdy, ne, muci? No já v to doufám, vole, tady nebudou ty kreteni takhle trajdat do jedny. Ty vole, na závodech se mohli posrat, když to někdo si pustil rádio a tady vole, se jdou takovýhle pecky, který jsou slyšel až v Praze, vole. Já se. No tak uvidíme, snad se tíhnou, no. Ještě jsem nějaký utáhne, já bych si šel lehnout domů. Jakoby máme málo vody, nebo co? Tamhle máte kanistr s vodou. A za dodávku jsou dobré další plný. 5-litrovku jsme koupili TT. Jo. No takže takhle nějak probíhá večer v depu, no. Panda s Karlosem šli pro večeři, viděli u mě nudle, tak je chtěli taky. A zítra to bude dlouhý, my to máme až někdy. Ty vole, no prostě poslední. Vyhlášení tak 7, takže přejdeme domů za 9:30. Holky už budou spát, ten dva dny neuvidím malou. Je těžce jebat. No nic. Čekáme, až se tady trošku bude prdel a
ukážeme, jak to funguje teďka. A dělám šlapku. Jo, to si držím, to jsem držel v kapse. To jsem asi někomu bez faktury. Taková krásná sponka. Ale neníčí to zuby, protože je to taková ta plastově potažená. Víte, barovna. Je libová. Nelžeš. Nelžu. Proč tady šlapuje jako piča a ty nejseš u druhého kola? Protože jsem zjistil, že na druhém kole je ještě kolo. Ty vole, ale víš, že by mi to řekl, ne vole. Nechá mě tady ťapat jako kokota, vole. Ještě jsem tady mohl stát a držím a Kája. Já mám tam kolo. Můžeš. Jaj, more. Co to máte za rázák? On si za ten kluk, vole, z Bavorátky dolesuje vrcajky, co? On prostě s tím jim dělat vrcajky. Jak zabrala teďka rázovka, tam to jenom jde. U Koryáčku tady jede. Baterka na sračku. Co mají tam dobrou kávu? Vypadá to pěkně, lepší než ty studený nudle. Ty vole, nudle byly studený, no. Byly dobrý, ale byly studený. Byly dobrý, ne. Ale furt byly méně studený, než když jsem tady byl loni. Jsme tady byli s Andy. A to jsme tady jeli jako solo akci, jenom takový jako manželský výlet. Pak jsme přijeli ve dvou, ona chudák už normálně s bříškem těhotná, takže já jsem stavil depo sám, že jo. No a pak jsme si šli večer jako schutí dát nudle. Pak jsme si je vzali a teď jsme šli zpátky do toho depa. Přišli jsme, zalovil jsem do nich. Kamo, kdyby se vyndal z lednice, tak jsou teplejší. Oh shit. Můžeš? Pandič, slyšíš to? Ticho. Jste stali vole střílet, debilci. Mně se asi spíš by byl telefon, bych to viděl. Dolejvej benzín, vole. A jo no, ta střelba je jako protivná. Vole, já bych za to fakt střelba sbíral. Můžeš? Ty děláš, vole. Tak tady je kamera, já jsem ji nemohl najít a ona byla na stole mezi kelímkama, takže jsem se bál. Neviděl jsem jí tam celý dopoledne. No takže máme za sebou dopolední tréninky. Panda má za sebou druhé dnešní ráno. Dobré ráno, Kevine. A pohodička. Takže z auta jste vůbec nic neviděli. Já jsem říkal, že to nebude o závodech. Teď se tady všichni tak jako válej, protože máme tréninky od... Kolik máme tréninky? 13.45. Yes. Máme to připravený, nazutý. Nemáme to natankovaný. Nebo bude muset v půlce tréninku, asi. Dobře, tak jo, takže trénink to ještě asi dá. A takovou... Fouká tady jako kráva, technický komisař. Dobrý den, pane. Dobrý. 850 za technickou. More. Já to míkej ve videu! Ty mi přines polozu, schodně tu vá. Taky Michalovi nedám. Peníze Michalovi nedáš, jo? Já je zapomenu. Ty vole, Michale, vidíš, já jsem to zaplatil. Až uvidí tohle video, ať se o ně řekne. Přesně, Michale, řekni Tomíkovi, že ti dluží 500. No, co jste všichni jak chciplí, chcipáci. Na padu bylo ty sodovky včera hodně. Panda nám tam prdilo, že tam byly ty nudle studený, vole. Jo, nudle ti nesedne. No. Já jasně, jestli to litr kořálky, vole, ty důvole, ty vole. Jaké ten litr kořálky, ten by nic nedělal, ale ty vole. No vole, jak je to studený, to masový, ty to masný je na tom, že ono. Masný je dobrý na chlast, ale ne studený. Zkuze byli a budu dodat. Já se zkudál, úplně tvoje. Panda se včera malinko vyndal. Já si počítám. Ale jenom malinko. Můžu říct, že jsem tě našel ležet mimo depo. Asi jo. Já jsem tady, v tomhle místě, přesně teď bych si stál na Pandovi. Tady jsem našel položenou deku. Tady byl polštář. Rozumíš? A teď tady na to koukám a říkám, tam chybí člověk. Víš co na tom, vole. Tak si chceš prostě dát dohromady ten mančaf, vole, nechceš to nechat někde v prdeli. Odevřu dodávku, kouknu do dodávky, tady matrace, tam spí Kája. Vydedukoval jsem, že mi chybí Panda. Beru bernerku, prosvětím si na dálku, výjdu, takhle, tady, a tamhle u toho předního kola jsem našel Pandu.
Nemohl jsem ho zvednout, nemohl jsem ho zbudit, byl rozhodnutý, že tam bude spát. Tak jsem musel zbudit Káju. Každý jsme drapli pandu za jedno pod pážo, táhli jsme ho za sebou, takovým způsobem, že jsme mu vlastně cestou stáhli kalhoty i trenky. Tady jsme ho uložili, sundal jsem mu brejle, vyndal jsem mu telefon, donutil jsem ho navlíknout si trenky, pak jsem mu pomohl s kalhotama. A jinak, jak jako nudil, no. Škoda, že mě nenapadlo zapnout tu kameru, si vole. A nejlepší hláška dne, když jsme ho zvedli, tak panda říká, takhle táhne ty nohy za sebou a hoši děkuju, ale já vám asi nepomůžu. Hotovec. Tak jo, no. Taková pohoda. Zase jsem to najebal, ale tentokrát za to nemůžu. Týpek přede mnou vyhodil pneumatiku, já ji ani neviděl a prej jsem jí trafil. Takže už to tady nesedí, tady nesedí. No a děkuju za ten novej nárazník, no ty vole! Musí stát, vole, a úplně, hele, Sanko. Ale my jsme Žánovič, jo, takže my jsme to museli říct, jo. Nechceme, abys to skurvil. Kdyby byli potichu, tak jsem byl úplně bez stresu, ale oni byli najednou, hele. Máš koleš, rou. Tak co, mám ho vyndát. Já bych ho tam nechal. Normálně ho tam zajezdíme. Jo. Zalepíme to, když tak až doma. Mít tady flexu, tak bych mohl pobrousil hlavičku, jo. Ale my jsme to, že mu jezdili, tak se šlobem chovat. To přijat, ale jistě jsme se chvíli vyvolat. No jo no. Fajn, děkuju. Jelí, hodný kuci. Dobře, tady se na to vysrát. Ne, oni mi to musí říct. Jo, dobrý no, tak máme dotrénováno před závodama a šroub v kole. No. Co je ti 4 kg nové potřeby? Tak jsem zajel tušku a naložil a jedem domů. Ne, dali jsme tam asi 6. Jako asi s tím autem můžeme považovat za úspěch, ne? Co? Jo. Já si myslím, že víc vole na rejči tomu stát nešlo. Ne. A ty kumy byly už fakt jako podfouknutý, už jsem s tím měl trošičku problémy. To je jako rozkopávat vole pořád. Takže dobrý, vezem šesku, teď se snažím vycouvat z pěší zóny na Carworsech, vole, odteď se dostat, to je prostě jantaři, vole, všichni tady, ale blokujou silnice, vole, chodějí si kde nemusí, vole, musí nutně s těma autama jezdit kolem dokola toho letiště. A chtějí jezdit tolik lidí, že vlastně ucpou to letiště, vole, takže se to prostě nehne, díky Čajdovi, který nás prostě odtaď vymotal. A jinak bychom se asi ani nehli, teď se museli vrátit kelínky, protože jsme za každý platili stovku, tak jsme povraceli kemelínky a můžeme jít domů. Se těším, až si lehnu úplně nějak jako normálně. Tak, se tady takhle musím jako nadjet, musím se odtaď vymotat. Tak. Utíkej. Díky, Káčo, utíkej. Díky, ahoj. Tam nějaký se říká, že jste nechal zaparkovat, padla mi kamera a pustila mi stěrače. To bylo kombo. Kdyby mi padala za deště, tak je to celkem praktická záležitost. No a teď se musíme vykroutit ještě tady. Tady nás určitě nějaký hodný týpeček bavorákem, vole. Děkuju. Vezmeš tady novej stán. Ty pičo. To mi nevyšlo. Tady se něco nejsme jako sprinty. To je mé vstup, vole, pořád, vole, přijíždějí. Což je furt, jo. No asi ty, co nemají čísla, takže to jsou ty, co jedou, vole, na dnešní party. Si užijte, ty vole, včerejší travesty show fakt stála za to, no, ty vole, strašný. Kámo, ty vole. Tak já už vím, proč jsem se takto, no jasný. Sežalu. Já jsem to potřeboval vytěsnit. Vytěsnit zkušenost s tím, co vole tam večer hráli na té hlavní stage, kde jsme vydrželi 20 minut a šli jsme zpátky. Je fakt, že si naposled asi pamatuju, jak tam rozbimbal ty kozy. No. Strašný. Jo, a našel jsem ještě nějaký videa v telefonu. No.
protože nadával, že jsem sebou nevzal kameru na tak hroznou party. A my to museli natáčet na telefon. Tak, tyhle bavaráky už nám to vrátil, jak nás pustil. A jdem domů, no. Cestou se ještě asi nechne. A už se fakt těším. Mám toho plný brejle. Ale můžu vám říct, že se jsme odbyli ty samyslíky, tak tyhle jsem si fakt jako zamakal na volantu. Fakt mě to jako, volej mě pazoury jako kráva. Nezapomeň pak doma na ten šroub v kole zkusat. Jo, a mám ten šroub v kole vlastně, no, zaježděný. No tak jo, tak já to zatím vypnu, tam jsou nějaký policajti, je to jistí z dálky. Mám si vzít kšanku. Jsem se rozhodl, že se musím vyemočit, protože na té silnici u nás jsou to samý kreténi. Ve stoupacím pruhu, ty vole, doženeš asi 8. řadu Superbla. 70 na dálnici. Jedeš k Kladu, vyhodíš blinker a vedle tebe jede vpravo blbeček ve Fordu a nemůže ti uhnout doleva. Tak musíš zpomalit na rychlost toho blbečka s tím Superbem. Zase rozjíždíš, no, protože to jsou prava, než se rozhejbe. Ale stejně ten Superba zase dojíždíš. No jo, už je skoro, to se máme, hele. Koupenou dálniční známku a myslí si, vole, že když pojede na dálnici 70, takže ji nemusí mít. Kdo ví, jestli vůbec víš, že je na dálnici, víš co? Tomu dojde za chvilku, až bude vědět, že ten podval. To je nějaký dlouhý obchvat. Ve vesnice žádná, vole. Líbil se mi ten slovní obrat vyemočit. Musím se vyemočit, vole. Máma? Ty král. Kámo, ten byl tak soustředěnej, vole, že jako... Ten byl rád, že to drží ze svým pruhu. Jo, no. No strašný! Vete řidičáky. My se stavili teďka na Mekáči, jak jsem říkal, že musíme se cestou někde najít. No, jakoby, týpek z nás byl trošku pav, teda... Byla z nás pav celá pobočka Mekáče, kdo si to dělali prdel. A já jsem mu to nechtěl komplikovat, tak říkám, uděláme to jednoduchý a nebudem komplikovat objednávku. A tak jsme si objednali 20 čízů. Tak jsme jim na chvilku zasekli kuchyň. No, takže jazda. A já jdu řídit, mě bude tam někdo podávat vždycky nějakého číze, že? Mm-hmm. Tak jo, tak parádní. Tak... Musím na to položit. To jo, jak kam položit? Ne. Až se mi najíme, tak... Jo, takhle. Tak jdem na tam. Tak, jsme nejvíc porouchaný, ale jsme doma. Ej! Nebo doma. My jsme u mě v práci ještě, ale necháme to tady, já to nebudu rvát na dvůr. A co bychom si z těchto závodů měli vzít, je to, že Panda teď momentálně vypočítává 30 km směrem domů, protože se mu chce hrozně. Co? Odložit přebytečný materiál. Pandu to tlačí a Panda spěchá. Takže tohle asi bylo video ze závodu, bez závodu. Tak nějak, prostě tam o tom nic nebylo a tak trošku z recese, tak doufám, že to stálo za to. Doufám, že z toho vůbec něco sestříhám, protože absolutně netuším, co tam teda je a není a když se vyndá věci, je to celá chladno, jdem se oblíknout. Ty to nestíháš! Tak teď chvilku postoji. Čus! Noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche.
El Salvador, El Salvador.